O prvním únorovém víkendu vás v multifunkčním centru čeká dvoudenní rozsáhlá soutěž v tanečním sportu párů dětských, juniorských i dospělých z České republiky i ze zahraničí. Taneční klub TKG Hlinsko a taneční škola Gradus doktorky Jany Malinové začínají kalendářní rok 2018 nejenom ukázkami na mnohých plesech, ale již na počátku února tanečníci pořádají velkou dvoudenní mezinárodní soutěž Hlinecké a únorové Géčko. Tato akce byla zařazena na základě výběrového řízení do kalendáře soutěží třídy A Českého svazu tanečního sportu a zahajuje řetězec těchto soutěží v roce 2018. Již 21. ročník je pořádán za podpory Pardubického kraje, města Hlinska a místní akční skupiny Hlinecko a ve spolupráci s Multifunkčním centrem Hlinsko. V sobotu 3. a v neděli 4. února proběhne v Multifunkčním centru celkem 35 soutěží v kategoriích děti, junioři, dospělí a seniori, a to v tanečních třídách E, D, C, B a A. Soutěže budou začínat v sobotu o půl desáté dopoledne a v neděli v 10 hodin. Sobota bude věnována i hobbypárům různých věkových kategorií. Během dvou dnů se rozdá celkem 210 cen a medailí. Přijďte se první únorový víkend podívat do multifunkčního centra a nechte se inspirovat hudbou spojenou s pohyby tanečníků a jejich partnerek. Jste srdečně zváni.